Když se podíváme na internet a budeme hledat informace o tom, jak lépe usnout nebo jak se vypořádat s nespavostí, tak na vrcholku žebříčku rad zcela jistě najdeme informaci o tom, že nejméně jednu hodinu před spaním bychom měli vypnout svůj mobilní telefon. Proč? Protože mobilní telefon obsahuje spoustu zajímavých informací, které nás neustále vtahují do dění, které nás aktivizují, které nás nutí dávat pozor a zůstat vzhůru. A samozřejmě svítí v modré oblasti viditelného spektra. Zřejmě první společnost, která přišla na koncept notifikací, to na upozornění, které dokáží sdružovat nejrůznější aplikace do jednoho místa, je společnost Apple. Myšlenka byla krásná. Představte si svůj iPhone, na kterém nemusíte proklikávat všechny jednotlivé aplikace a na jednom místě jste dokonale informováni o tom, kdo vám napsal e-mail, co vám přistálo ve schránce, co se napsalo na sociální sítě, jaké bude počasí. Zkrátka víte úplně všechno. Jste neustále dokonale informováni. To, co se ale ukazuje jako problém, je, jak tyto notifikace působí na lidskou psychiku. Představte si, že sedíte ve třídě a vedle vás máte položený mobilní telefon, který pípne. Stojíte před dvěma volbama. První spočívá v tom, že mobilní telefon vezmete, podíváte se a vyřídíte všechny věci, které vám daná notifikace nabízí. V tu chvíli ale přerušíte svoji soustředěnou práci a dosahujete horších výsledků. A nebo zvolíte cestu, že budete pípnutí telefonu ignorovat. V tu chvíli ale klesá váš kognitivní výkon o 5 až 10%. Zdá se, že neexistuje žádné správné řešení. Tim Cook, ředitel společnosti Apple, dokonce v jednom rozhovoru přiznal, že si sám notifikace na svém iPhoneu vypíná. Stejně asi jako všichni, kteří chtějí dosáhnout studijní, pracovní nebo jiné efektivity. Ukazuje se totiž, že neustálé vyrušování, neustálé rozptylování naší pozornosti je pro naši psychiku velmi náročné. Koncept digital well-beingu se snaží hledat rovnováhu mezi využíváním technologií a naší psychologickou a sociální pohodou. Martin Heidegger, německý filozof, to ilustruje na obrazu toho, jestli chceme ovládat technologie nebo být technologiemi ovládáni. Digital well-being neznamená zřeknutí se techniky, ale znamená promyšlení postupů, přístupů a aktivit, které povedou k tomu, že techniku budeme používat smysluplně k naší spokojenosti a užitku. Vzpomínám si, že když jsem byl na univerzitě v Minneapolis, velmi mne překvapilo, že na přednáškách si žádní studenti nehráli s mobilním telefonem. Nikdo nekontroloval sociální sítě, nikdo se nedíval na e-maily. Když jsem byl na poradě vedení fakulty, žádný děkan, prorektor, vedoucí katedry neměl v ruce mobilní telefon, aby si během porady vyřizoval e-maily. Efekty se dostavily velmi rychle. Všechno učení bylo mnohem efektivnější, porady byly kratší, atmosféra příjemnější. Lidé se dokázali soustředit na to, co dělají a nenechali se neustále rozptylovat tím, co jim zrovna přistává do e-mailové schránky. Ostatně výměnou za to dostali prostor, aby si tyhle věci mohli vyřídit později. Digital well-being tedy neznamená odvrhnout techniku, ale znamená naučit se s ní efektivně žít. Říká se, že pokud pracujete v nějaké kreativní profesi, přibližně 20% svého času věnujete té vlastní kreativitě, tvořivosti, za kterou jste placeni. A zbytek? Zbytek tvoří porady, administrativa, setkání, e-maily, kávy, prokrastinace. Ostatně, zkuste si to sami. Až budete mít někdy vyhrazené odpoledne na to, že se budete celý den učit, vezměte si stopky a zkuste si stopnout, kolik času skutečně věnujete učení. Stopky musíte vypnout kdykoliv, půjdete na toaletu, uvaříte si čaj, napijete se kávy, zkontrolujete sociální sítě. Uvidíte, zda se vám podaří dostat se nad těch 20%, o kterých jsme mluvili. Není to tak snadné. Zkuste si to sami.